Zdravím vás u dalšího BBOčka, jsme na Zličíně, kde se hraje lednový Roto Grip MBC, aneboli? MBC. MBC, ano. Vedle mě chlapeček, to určitě poznáváte, takže se ještě jednou pozdravíme, ahoj. Ahoj. Tak, a na lednovém Roto Gripu MBC máme krátké mazání, ty jsi hrál kvalifikaci, jak by si to zhodnotil? Dobrý, podstatně jednodušší než minulý týden na Storm PBC. Bylo to opravdu krátké? Takový delší krátký, 36 stop, ale furt to je v rámci krátkých mazání. Myslíš si, že pravdu si říkal, že bylo vlastně lehčí než na Prágu, protože to byl docela masakr, ale bylo to dobře, že to byl takový masakr. Takže teď jako vyloženě jako tréninkový tempo, anebo si tady zaregistroval u některých jedinců, že i na tohle to nemůžou přijít? Tak těch hráčů tady tolik, že určitě některý jedinci ani na tohle to nepřijdou. Můžeš jmenovat? Ne? radši ne. Teď vlastně my jsme avizovali, kdo jakou koulí má hrát. Všiml jsi si, jestli třeba tvoje doporučení v rámci chrpaj to lidi splňovali, anebo se na tom dalo hrát vlastně čímkoliv? Já si pamatuju, že na posledním minulém roce raným MBCčku jsme nedělali doporučení koule na tohleto mazání. A upřímně řečeno, ani bych to netrefil, protože 36 stop je trošičku atypický a dají se na tom používat silnější koule nežli koule na krátký mazání. Takže to bych asi nedoporučoval, protože 36 stop se tady za loňský rok hrálo asi tuším jenom jednou. Jo, a to já si ani nepamatuju, jak to dopadlo. No, já si to pamatuju. Jak to dopadlo? Já jsem vyhrál. Neuvěřitelný teda jako. Dobře, volně přejdeme, potom se ještě vrátíme tady k lednovému Rotogrip MBC. Příští Rotogrip MBC tak bude na dlouhým mazání, je to tak. Co by si lidi měli vzít? No, určitě Tomáš na MBCčku zase namaže nějaký přijatelný dlouhý mazání, nebude to žádný masakr. Takže nepředpokládám, že by to bylo nějaký hodně mastný. A na to jim můžu doporučit takovou úplná horká novinka od Rotogripu, Rotogrip Disturbed. Mám tady připravenou. Plecha tam jí schoval až dozadu, on je úplně jantar. Vypadá to takhle, zeleno-černá. Nic moc barvy, nic moc. No, to není nic pro tebe, no, samozřejmě. Je to koule, která je dost podobná kouli, určitě všichni si pamatují Rotogrip Nomad. Akorát, že tady ta koule končí 2000 solid, není přepolišovaná. Nomád byl přepolišovaný, tohle to tady je moje, já už jsem si na ní poliš hodil a musím říct, že ta koule je opravdu čitelná a má tah vzadu. Opravdu si myslím, že na to dlouhý mazání, který tady bude, klidně vyzkoušet nejdřív bez toho shineu a popřípadně, kdyby to bylo tak, že by ta koule začala zabírat víc brzo, tak potom na ní hodí shine a kdo měl rád Nomáda, myslím si, že bude mít rád i tuhle tu kouli. Zkus tady těm lidem, kteří hrajou bowling jenom pro radost, to cizí slovo, ten shine, jako co to je? To je koule, která si vybrám si na spinner, nám na ní takovou... Musíš česky mluvit. To, jak se otočí, no. Jo, to, co si tady lidi upravují ručně a musíš se otočit sami, tak tam se ta koule točí sama, já si tam jenom na to dám ruku a buď to s hadrem, od který mám ten shine, to je pasta, která vyleští kouly, anebo tohle se dá koule i brousit a je to rovnoměrně udělaný po celém povrchu stejně. Takže to je shine, polish. To je shine teda prostě, jo, abyste věděli, jo, tak. No, pokračuj. No, to je vlastně všechno. Doporučuji na příští dlouhý, protože si myslím, že na tohle ta koule bude docela vhodná. No, ale teď záleží, co tady vymyslí ten Tomáš, jo? Protože třeba naše jako vize můžou být úplně jiné. On to zapomněl, on dneska není úplně ve formě, ale on to zapomněl, on mi sliboval, že to bude hratelný přesně na tuto kouli. Takže kdyby to nebylo hratelný na tuto kouli, tak chodí za Tomášem. Samozřejmě, no. No tak jak jinak, jaká je cena tohohle? Ty to většinou nevíš, ale teď už možná jsi připraven? Jsem připravený, stojí 4450 a opět bude platit jeden start zdarma při nákupu před příštím MBC.
Takže to už je taková klasika, to je stejný jako na PBCčku, na Storm PBCčku, že ten, kdo si tu avizovanou kouli koupí před tím turnajem, tak od chlapečka tady dostane buď to ne voucher, ale prostě má start gratis, čili slevička dobrá. Dobrá, takže kouli můžeme zase odsunout a vrátíme se zpátky k lednovému Rotogrip MBC. A jako už tradičně, kdo teda vyhraje? Tak si tipnem, tak počkej, tipni si ty první. Ježišmarja, tak já bych tipnul chlapeček Hindrák. On tady chtěl dělat rozhovor. On chtěl dělat... Budeme mu držet palčáky. Tak jo, tak jo. Hele, uděláme poprvý, uděláme společný tip, chlapeček Hindrák. Chlapeček Hindrák. Buď to první, anebo úplně totál, jako... No možná se do finále dostane, tak 24. On ještě hraje semifinále. No nepostoupil přímo. No, tak jo, postoupí. Aha. Jo. Ale jo, no. Děkujeme Jirka Hindrák, vítěz MBC. Vítěz MBC a v nejhorším 24. No. Takový plechman, ten se dostane do finále. No to ne, no, protože ten se tady ničil včera při kvalifikaci, tedy jako to hotovo. Hlavně ničil v noci. Myslíš, že se na to nebude dívat jeho maminka. Myslíš jako, že požíval alkoholické nápoje, když je mu 15? Já se ani nevím, to jo. Co dělal, co mohl dělat v noci? Zeptáme se ho, pojď sem, Plechmane, pojď sem. Pojď sem mezi nás. Tak Plechmane, co jsi dělal... Máte si, jak je velký. Co jsi dělal v noci, sedni si. Spinkal a koukal na pohádky. S kým? S medvídkem. Plyšovým. A ty jsi spal doma, nebo jsi spal tady? Na lavičce. Kde? V Praze. U koho jsi spal? Hlavně má draží. U koho jsi spal? Já nevím. Tedy víš, u koho jsi spal? Tak si to taky vypadal. U Járy Daňka. Čili spal jsi s Járou Daňkem? Ne. Jak to, že ne, když jsi spal u Járy Daňka? On spal na záchodě. Tak mene, to je rozhovor jako pro úplně... Takže... Takže opravdu asi Bůh ví, co se tam dělo. No, to bude špatný. Nic, no tak se podíváme, jak to tady dopadlo. Náš tip teda znáte, chlapeček Hindrák, buď to první nebo 24. A Plechmane vyhraje. Já už se těším na to, jak tady bude Jirka dělat rozhovor, to je jeho sen. No on už ho jednou dělal, akorát, že se zmrzká zvuk, takže se to udělalo po telefonu. No, no ale tak to třeba... Jo, vlastně to vyjde, protože jsme to řekli. Tak, Jirka. Number one. No a přátelé, možná by to mohlo vypadat, že jsme na Ovčíně, na Echu, protože s Honzou Vyšínem tak tam dělám rozhovory docela pravidelně. A hle, on už ty svoje pařáty roztahuje i na Zičín. Honzo, super úspěch, myslím. První turnaj, Magic, velký turnaj, byť je to Bčkovej, super. Jo, byl jsem překvapen. Překvapilo mě to. Ptát se na to, jak ti vyhovovalo mazání, je asi zbytečný, protože to bylo docela jako pro tebe perfektní. No, bylo to spíš těžší mazání, no. Tady lítali čísla, to je jako hrom, tak jak těžký mazání. No tak ale taky lítali malý čísla. To je pravda, třeba uměli lítali malý čísla. Takže nebylo to tak úplně nejlehčí, no. Dalo se na tom hrát, no. Mě krátky vyhovuje. No. Čím jsi hrál? Lucidem. To je hrozný, ten lucid fakt, kdo nemá lucida, tak jako kdyby neexistoval, to je. Hlavně ho dobře navrtat. Co budeš dělat s výhrou? Vánoce jsou za náma, tak určitě jsi se vyšvorcoval, takže z toho hodí docela. Peníze se hodí vždycky, to jako... Kom by se nehodili? Hele, tebe moc tady na to Magicu ale vidět nebylo, proč? Já jsem minulý rok neměl čas. A teď už budeš chodit? Ne, tak jako předtím, že jo, 8. místo celkově, 2. místo celkově, takže jako... Dvakrát už jsem ho vyhrál, takže jako... No... Uvidíme letos, no. Příští měsíc teda budeš obhajovat? Jo, samozřejmě. Vyhraješ? Těžko. Proč? Tady. Hraje se na dlouhém. Tady se nedabluje, to není Ovčín. Honzo, velká gratulace, díky. A my se tím rozloučíme, jak uvidíme, jestli to Honzovi vyjde. Náš tip s chlapečkem Čermákem, že jsme typovali chlapečka Hindráka, to nevyšlo, ale bylo to jen tak. Ale takový je bowling, takže si mějte fajn a nazdár, čau. Yeah!